Nacházíme se před budovou obecního domu, který jsme v minulosti zakoupili, byla to bývalá prodejna jednoty. Tak tímto upozorněním de facto starosta Pavel Hasalík nás pozval k návštěvě budovy, která v sobě ukrývá technické zázemí pro stroje a hlavně pracovníky obce, kteří každý den musí řešit takové problémy v obci, aby se v ní cítili dobře nejen samotní občané Životic u Nového Jičína, ale také její případní návštěvníci. Budova tedy slouží... Kde budou chodit, když to tak řeknou, zaměstnanci do práce, kde se potkají, kde správce jim vlastně rozdělí práci, mají tady i svoje prostory. Teď se nacházíme vlastně v největší místnosti, která slouží jako sklad pro techniku plus takový menší prostor pro drobné opravy a servis vybavení. Si myslím, že to je slušné, že to zázemí vytvoří ty ideální pracovní podmínky, které jsme schopni zaměstnancům poskytnout. Ale v případě nepříznivého počasí tady děláme opravy sedaček na hřišti, nátěry, zkrátka, abychom využili práce i v době nepříznivého počasí. Znamená to tedy, že občané Životic již nemusí s připomínkami a požadavky, co se týče veřejných prostranství, chodit za starostou na obecní úřad, když je v obci onen obecní dům s technickým zabezpečením a údržbou obce? Tak tady to řešíme všechno přes pana Bradače, který je správcem obecního majetku a má na starosti jak veřejný úklid v obci nebo zabezpečení toho úklidu, veřejný pořádek, sečení, svoz komunálního odpadu. Takže i v zpravodaji, který vydáváme pravidelně, jsou uvedené kontakty přímo na něj, takže občané už automaticky, kteří mají potřebu i doma třeba s něčím pomoct nebo využít komunální techniku z obce, tak kontaktují přímo jeho. Máme samozřejmě schválené i nějaké ceníky, které zastupitelstvo schválilo a podle těchto ceníků se řídí, kdy provádíme různé práce pro občany. Správci obecního majetku, tedy všech prostředků a nářadí uložených v obecním domě, vytvořilo vedení obce takové podmínky, aby se mu pracovalo co nejlépe. Pan Pavel Bradáč je zároveň i vedoucím Životické rychlé čety. Každý správný vedoucí má i své zázemí. To se nachází kde? Tady v tenhletem... Zázemí mám hned tady vedle té dílny, aby bylo co nejblíže klukům. To znamená, že mám tu jenom takové základní vybavení, znamená počítač, nějaké regály na dokumenty, a takový malý příruční sklad, kde jsou vlastně odpadkové koše, že a takové nějaké ty věci běžné potřeby. No a aby pracovní úkoly stíhal a mohl být akční po celé obci, přidělila mu obec i skútr. Skútr je vlastně obecní, je určený pro víceméně pro mě, protože já mám lepší pohyb po vesnici, je to dostupnější, je to lepší, jak jezdit autem. Starosta obce Pavel Hasalík nám prozradil na kameru, že... Z prvopočátku jsme si mysleli, že bychom ji mohli přestavět na byty, čili představa byla, že zde budou nějaké byty, malometrážní byty plus byty 2, 3+1, s tím, že by objekt doznal hodně úprav, byla by zde i přístavba vlastně o jedno patro, bezbariérový přístup a tak dále, ale zjistili jsme, že by to bylo velice finančně nákladné rekonstrukce tady toho objektu, tak nakonec jsme přistoupili k tomu, že tento dům bude využít pro potřeby a pracovníků obce, který bude tvořit takové zázemí, kde budou mít zaměstnanci veškeré sociální zabezpečení a budou mít tady sklad komunální techniky a vlastně bude to takový objekt, který bude sloužit obci a bude jakýmsi takovým bodem, kde se bude ta komunální technika uskladňovat. No a nyní se nechme provést vedoucím technické čety po provozovně a zázemím pracovníků rychlé čety. To je údržba veřejné zeleně, takže máme tady nějaké ty křovinořezy, píly, sekačky, rider, zkrátka technika, která je potřebná pro údržbu veřejné zeleně. K čemu se tyto křovinořezy používají? Tak ty jednotlivé druhy se používají vlastně na sekání nějakých břehů, příkop, to jsou křovinořezy, na nějakou vyšší trávu,
Potom jsou vlastně klasické sekačky, které jsou na to, co máme i doma kolem baráku. Dále tu máme takový sběrač listí. Na zimu tu máme vlastně frézu na ohrnování sněhu. Sekačku vlastně pojezdovou s traktorkem, kterou většinou používáme na sečení hřiště a velkých rovných ploch. Zrovna tak Rider, který slouží těmto samým účelům. Mm-hmm. Správce musí vést přísnou evidenci všech těchto pracovních prostředků, tedy jak ručních, tak i těch na několika kolech. Samozřejmě každý ten stroj je zaevidovaný, je v majetku obce. Ten vozový park se obměňuje podle potřeby. Jsou tady i stroje, které jsou třeba 15 let staré. Víme, že musí dostat obměnu. Takže průběžně prostě provádíme tady tu obnovu parku tak, ať pracujeme se spolehlivými stroji i kvůli bezpečnosti práce a tak, ať je i v té kvalitě odvedena práce, jakou si představujeme. Do závěrečného výčtu patří poslední a naposledy zakoupený kamarád pracovníků obce. Toho však nenajdete zagarážovaného v útrobách obecního domu, ale v jednom z přístavků hasičárny. Tam se nachází automobil určený k tahání přívěsného vozíku a hlavně s ním tito pracovníci rozvážejí v poledních hodinách obědy převážně občanům důchodového věku navařené v místní školní kuchyni. Kolik čítá rychlá četa zaměstnanců a o jaký prostor v obci se stará? Máme 5 zaměstnanců a samozřejmě využíváme teď v této době, kdy máme ten covid a je to taková nepříjemná situace, kdy muselo být zavřené fitness centrum, takže máme 2 pracovníky svítka, kde paní se stará o údržbu veřejná prostranství a cvičitel je začleněn do pracovní čety. Tak počet obyvatel je asi 670 k dnešnímu dní a když to vezmu, chodníkové těleso kopíruje hlavní komunikaci a ta hlavní komunikace je v úseku od Mořkov rozcestí po hranici katastru s místní části Žilinou zhruba v délce 3,5 kilometru. A to jsou chodníkové tělesa, které jsou téměř po obou stranách, neříkám, že všude po obou stranách, ale to, co kopírujeme hlavní komunikací a samozřejmě máme i místní komunikace, kde občas je potřeba i zimní údržba místních komunikací. Tyto úpravy nebo opravy komunikací a údržbu provádíme v zimních měsících firmou, kterou máme nasmlouvanou, to znamená větší traktor, protože tímto traktorkem, který stojí za mnou, jsme schopni provést údržbu stávajícího chodníkového tělesa. Plus některých obecních ploch před úřadem, v okolí školky, kostela. Takže to je spíš na takové ty drobnější práce, které jsme schopni si zabezpečit sami. Takže máte i techniku pro zimní období, to znamená pluhy a tady tyhle ty záležitosti? Tak ten traktorek umí i s pluhem, má radlici, má zařízení, které lze připojit jako posypový materiál. Vím, že jsme měli v minulosti i kartáč, takže se prováděly údržby i tímto kartáčem, kde se zametaly chodníky a jak jsem vzpomínal na tu hrubou zimní údržbu na ohrnování sněhu, máme nasmlouvanou firmu, která nám provádí tuto údržbu. To znamená žádné nějaké bagříky a tady tyhle ty věci ne? Ne, takové zařízení nemáme, do toho jsme ani nešli, protože pokud se něco buduje, tak stejně je to v nějakém větším rozsahu a je to, si myslím, výhodnější potom smluvně si zajistit, stejně na každou větší akci se dělá výběrové řízení a to už je potom v gesci firmy, která tu techniku má. Jelikož tito pracovníci plní velice důležitou činnost v obci, tak i sociální zázemí mají tito lidé na svém pracovišti vybavené na vysoké úrovni. Když má vedoucí zázemí, musí mít zázemí i
jeho partia. Tak budeme se podívat, kde to můžeme máme? Můžeme se podívat, kde je zázemí vlastně pro zaměstnance. Že máme takovou menší kuchyňku, kde mají možnost si ohřát jídlo, vařič. Dále tady vlastně mají šatnu se skřínkama, kde si můžou uložit své osobní věci. A následně hned mají sociální zařízení, kde vlastně mají umyvadlo, že zařízení i možnost sprchy v případě potřeby. Vedle údržby veřejné zeleně, chodníků, cest a vůbec celého venkovního obecního majetku dohlíží rychlá četa i na pořádek v obci. K čemuž slouží kontejnery na tříděný odpad? Jedno takové místo mají i ve své blízkosti za obecním domem. Tyto kontejnery slouží vlastně k ukládání odpadu pro obyvatelstvo, pro občany. Je to jedno ze stanovišť, které máme v obci. Máme jich asi celkem 6 nebo 7. A jedno z nich je právě tady. Dosud jsme nevyjmenovali veškerou činnost, kterou se rychlá četa zaobírá. V době hrozících přírodních událostí stojí od začátku v první linii. Tak ti naši pracovníci jsou takový první předvoj, protože oni vědí, kde v obci může vzniknout to ohnisko problému, takže v případě nějaký hlášení srážek jsou v pohotovosti a to samé platí i v zimním období, kdy nemusíme vůbec je aktivizovat a chlapi si to hlídají, že prostě mají rozdělené šichty o víkendech, kdy ve 3 ráno jsou schopni prostě sednout do mašin a začínají s tou údržbou tak, ať maminky, které chodí s dětskama do školky, můžou jít po čistém chodníku. Takže tady je nemusíme nabádat, spíš jenom upřesňujeme, co by jsme po nich chtěli, co mají, co je priorita v obci. A při těch eventuálních přívalových deštěch už vědí, kde v horní části je třeba hlídat v pustě, tak ať nedochází k zanášení a prostě ať jsme i na to připraveni, ať je hlavní komunikace průjezdná, ať nám nezpůsobují ty deště nějaké škody, jak na místních komunikacích, tak vlastně i, jak říkám, je to takový předvoj, takže to se snažíme podchytit v té první fázi a samozřejmě v případě už nějakých větších problémů, kdy to gičinky je ven z koryta, už to řešíme integrovaným záchranným systémem. Vedení obce dalo k užívání jednu část obecního domu i pro další službu, kterou oceňují zvláště ženy. Určitě je to vidět za mnou, že je tady i provozovna kadeřnictví, která už je díky bohu otevřena kvůli těm omezením, takže jsem rád, že se nám podařilo tuto provozovnu vybudovat. Mnozí vědí, že ta provozovna byla umístěna v budově obecního úřadu. Nicméně již při zpracování projektu jsme předpokládali, že nějaká ta provozovna by tu mohla být. Nakonec si myslím, že jsme udělali dobře, že je to tady to kadeřnictví. Není to nějak náročný provoz, takže je tam slušné prostředí. Vedoucí to má, si myslím, pěkně vybavené a myslím si, že zákazníci jsou spokojení, což je hlavní. Myslí si hlava obce, že technické i personální zázemí rychlé čety obce je na delší dobu vyřešeno? Tak ono vždycky jde něco vylepšit, jo? Za stávající zařízení lze dokoupit třeba nějaké další přídavné věci a tak dále. Takže ono je to opravdu, to vyvstane z potřeb té obce, zda obec má chodníky, potřebuje je udržovat jak v létě, tak v zimě. Takže ony existují opravdu ty různé přípravky anebo doplňující zařízení, které lze dokoupit a podle toho se taky i řídíme.